Milé děti, náš umělecký soubor Tulipán vás zve na loutkové představení. Už tuto neděli. Ahoj děti, těšíte se na pohádku? Dobrý den, já jsem princezna Růženka. Růženko, ceruško moje, kde pak jsi? Ura, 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 gra. Nebojte se, princezno, já vás ochráním. V sále B jsme potom připravili i pohádku pro vaše rodiče Hello, everybody! Today I will teach you how to build a wall. See? Quite easy, right?